Co to je elektromagnetické záření, co to je elektrické magnetické pole, jak vzniká záření. Vlastně tady bych chtěl jenom říci, že vlastně my na světlo se můžeme dívat ze dvou pohledů, jako na elektromagnetickou vlnu nebo jako na částice, takzvaný korpuskulárně vlnový dualismus. No v podstatě je to oboje, protože i elektromagnetické pole je vlastně kvantováno, takže malé kvanta elektromagnetického pole se chovají jako částice. A my vlastně můžeme použít pohled, který se nám víc hodí. Někdy se světlo chová jako vlna, třeba při difrakci, někdy se chová jako částice, třeba při fotoelektrickém jevu. Ale pro nás, pro začátek, my se budeme zabývat jenom tím elektromagnetickým zářením. Pak se podíváme na spektrum záření a o čem bude druhá část přednášky, tak to je určitá spektrální oblast měkkých a tvrdých rentgenů, o kterých se budeme zabývat, o kterých si budeme povídat a které se vlastně budou i vytvářet v nově budovaném centru laserovým ELI. Je tam několik programů právě na generaci sekundárních zdrojů v měkkých a tvrdých rentgenech. Já teda uvedu několik zdrojů, udělal jsem takový výběr přírodních, třeba zdrojů ve vesmíru, klasické rentgenky, které znáte, z těch sofistikovanějších už potom třeba synchrotron nebo plazmové zdroje rentgenového záření. Takže, jak určitě víte, elektrické pole se váže na náboj, elektron, proton, ionty. Je uměrný teda náboji a nepřímo uměrný čtverci vzdálenosti. Pokud se ten náboj začne pohybovat, tak kolem sebe vytváří i magnetické pole. On ten náboj ho sám o sobě nevidí. Vidíme ho až my, který ho pozorujeme při pohybu. A ono vlastně, to magnetické pole vzniká v důsledku konečné rychlosti šíření světla. Je to vlastně Lorentzovskou transformací elektrického pole. Pokud ten náboj se začne pohybovat s nějakým zrychlením, pokud na něj působí síla, tak se může stát, že to magnetický elektrický pole se spojí a odtrhne se od toho náboje a začne fungovat, začne existovat samostatně a šířit se samostatně prostorem a už není vázaný na ten náboj. Tak to je právě to elektromagnetické záření. Já to takhle ještě vezmu jednou v rychlosti, abyste viděli třeba, jak to vzniká, pokud náboj osciluje nahoru a dolů. Tak takhle pak vypadá unikající elektromagnetické pole z toho náboje. V 19. století Maxwell popsal zákony elektrodynamiky, shrnul je do 4 rovnic maxwellovských. A k ním se teda ještě počítá rovnice kontinuity. A pomocí těch rovnic, vlastně čistě jenom teoreticky, odvodil existenci právě samostatného elektromagnetického pole. A odvodil ji předtím, než vlastně lidi věděli, co to vlastně světlo je, že by to mohlo být nějaký elektromagnetický pole. Takže pokud se podíváme z mikroskopického hlediska, elektromagnetické pole může být právě vyzařováno při nějakém pohybu elektronu po nějaké křivce. A energie se vyzařuje vždycky jakoby ve směru kolmo na působení té síly. A tady mám takový aplet, který může ukázat třeba. Tady máme kladný náboj, který vyzařuje to pole. Jak vidíte, to se šíří nějakou konečnou rychlostí. A když tím nábojem začneme hýbat, ve velké vzdálenosti od toho pole už pak vzniká právě to vlnění. Můžeme třeba zvednout frekvenci a ten tak pro ukázku, taková legrace. OK. Pokud se podíváme dovnitř atomů, klasicky, že jo,
znáte, je jádro atomu a kolem něj v orbitách běhají elektrony. To záření se vyzařuje právě, že i při pohybu elektronu uvnitř toho atomu, mezi těmi atomárními slupkami, kde vlastně ono de facto se dá říct osciluje mezi těmi dvěmi kvantovými stavy a vyzáří to záření. Třeba když tady se podíváte na 1S orbit, tak tady vlastně tady ten obrázek znázorňuje pravděpodobnost výskytu elektronů v tom orbitu a 2P, tak on vlastně jakoby osciluje mezi těmi dvěmi stavy a vyzáří záření, který právě že odpovídá vzdálenosti těch dvou hladin. Čím jsou dál, tím je to záření má větší energii. Tady ten model ukazuje právě třeba, jak ten elektron osciluje mezi stavem 1S, 2P, v přechodovém stavu a teď už začíná být ve stavu 2P a zase zpátky. Rozdíl je teda v tom, že pokud se pohybuje elektron volný, tak to záření má kontinuální spektrum. Pokud je vázaný v nějakém atomu, tak to spektrum je čárový. Odpovídá právě, že přesně rozdílu té energie. Elektromagnetické záření, teda pokud se na ně podíváme, může být od radiových vln až po gamma záření. Jak víte, je to rozdíl třeba 20 řádů od 10 metrových radových vln. Třeba pro asi jakoby, spektrum, který si nejvíc uvědomujete, je světlo. To má ale mezi 380 a 780 nanometry. Pokud jdeme níž, třeba po 10 nanometrů, 0,1 nanometrů až k 1000 nanometrů, se pohybujeme právě že v Rengerovém záření. Abychom nepoužili značky 0,00001 nanometrů, měří se energie, nebo vlnová délka Rengerových záření spíš jakoby v jednotkách elektronvoltu. Což vlastně jakoby ekvivalent energie. Takže počítáme jakoby s energií záření. Co se týče vesmírných zdrojů Rengerového záření, krásné snímky udělala observatoř Chandra, která byla vyslána roku 1999. Třeba tady Rengerový snímek Tychonovy supernovy, pulzaru nebo mlhoviny. Právě že ty zdroje vesmírné jsou to objekty s vysokou teplotou v řádu milionů, desítek milionů stupňů Celsia, které vyzařují projekty zářením černého tělesa. Nebo to záření vzniká v silných magnetických polích. Typickým příkladem se právě byli trpaslíci, neutronové hvězdy, černé díry, spíš teda jakoby, ty supernovy, což jsou vlastně super těžké hvězdy, kterým dochází palivo jaderný, což je vodík, helium, uhlík. A vlastně to fúzí můžou dosáhnout železa. To je poslední prvek, při kterém se uvolňuje energie. Jak vyhasíná ta jaderná reakce, tak vlastně to plazma působí tlakem proti gravitaci. Jak vyhasíná ta reakce, tak vlastně zaniká ta protisíla a ta hvězda se začne hroutit do sebe. Začne se hroutit do sebe, vzniká bílý trpaslík. A pokud je opravdu hodně těžká, tak vlastně jakoby ten tlak ty gravitace dodává energii tomu železu, takže vlastně jakoby vznikají těžší a těžší prvky. Vlastně supernovy jsou jediným zdrojem prvku těžším než železo. No a pak, když tam vznikne nějaká nestabilita, tak to vybuchne. Uvolní se obrovský kvanta energie právě v tom Rengerovém záření. Z laboratorních zdrojů nejstarším je teda asi Rengerova lampa, kdy vlastně z nějakých žhavený katody unikají elektrony, které jsou pak urychlovány elektrickým polem a dopadají na nějakou destičku,
na anodu. A na té destičce se vlastně jakoby zastaví rychle. Jak se zastaví, tak vlastně se jakoby změní jejich pohyb, a jak jsem říkal, změna pohybu elektronů vyvolává to záření. Jen takový velice jednoduchý aplet. Ale uplatňuje se tady i ten druhý jev, ten atomární, kdy vlastně ten elektron urychlený dopadne na tu anodu a vlastně vyhodí elektron z té atomové slupky, třeba vnitřní. A to je pak doplněna elektronem z vyšší elektronové slupky a právě, že jakoby vzniká to Röntgenové záření, který je uměrný vzdálenosti těch atomových slupek. Takže jak vypadá potom takový spektrum? Přesně jak jsem řekl, z toho brzdního záření vzniká kontinuální spektrum, který je uměrný vlastně napětí. Napětí vlastně té energie, která dokáže ty elektrony urychlit. Tady se měří v těch kiloelektronvoltech. Vlastně jeden kiloelektronvolt je energie, kterou získá jeden elektron, pokud projde potenciálem 1 kilovolt. Takže my třeba máme tady pík ve 120 kiloelektronvoltech, to znamená, že to napětí mezi anodou a katodou je zhruba 120 kilovoltů. A pak samozřejmě z toho kontinua tam ještě vykukují takové píky úzký, které právě odpovídají těm čarám toho prvku. Ty píky jsou samozřejmě charakteristické pro každý prvek. Využití, tak to určitě víte, klasický medicínský rentgen 10 až 50 kV, čili ten pík 10 až 50 kiloelektronvoltů záření. Průmyslové rentgeny jsou trošičku tvrdší, používají se třeba pro tomografii, defektoskopii, spektroskopii. Bezpečnostní rentgen na letišti. Pokud chceme generovat trošičku intenzivnější rentgenové záření, než dokáže generovat právě lampa rentgenová. Problém rentgenové lampy je, že ty elektrony, co dopadají na anodu, tu anodu zahřívají. Anoda je ve vaku, těžko se z ní odvádí teplo, takže tam jsou dost velké limity právě na maximální výstupní energii. Co my můžeme udělat? Jak jsem řekl, světlo vzniká při změně pohybu elektronů. My ho můžeme urychlit na rychlost třeba blízkou rychlosti světla. A už jenom tím, že obíhá po nějaké kružnici, tak na ně působí dostředivá síla a ten elektron emituje záření. V praxi se to dělá většinou tak, že jsou určitý místa, kam se vloží magnet, bending magnet, na kterým se ten urychlený svazek zahne a v tangenciálním směru se pak vyzařuje záření. Ještě víc sofistikovanější způsob je použít sérii takových magnetů, takzvaný ondulátor, kde vlastně se rozkmitá harmonicky ten elektron a ten svazek elektronovej a záření pak uniká v jednom směru, je to má trošičku jiný pak vlastnosti to záření. To je třeba příklad urychlovače ve Francii. Já mám pocit, teďko nechci si vymýšlet, že na průměr to má asi 150 metrů. Jsou to velké zařízení. Ještě takový důmyslnější zařízení je laser na volných elektronech, kde vlastně se využívá právě taky urychlených elektronů, taky tady toho ondulátoru. Ale pokud ten elektronový svazek je vysoce kvalitní, má malý rozptyl energie, může se stát, že když ten ondulátor je dostatečně dlouhý, ty elektrony se šíří blízko rychlosti světla, řekněme téměř rychlosti světla. Ty elektrony, jak tady kmitají, vytváří to elektromagnetické záření. A oni vlastně jakoby běží spolu s tím zářením a vzájemně se ovlivňují silově. Elektromagnetické pole působí na elektrony, které pak jakoby zpětně vytváří záření. Takže po nějaké délce se může stát,
že to záření a ty elektrony se dostanou do fáze. Ty elektrony se jakoby anglicky bunch, nevím, jakoby zhluknou právě do vzdálenosti, která je rovná jakoby pak jakoby té vlnové délce. Takže podél toho ondulátoru to záření neroste lineárně, ale exponenciálně, až do nějakého doby, kdy dojde k saturaci. Tyto záření je teda koherentní, má vlastnosti laseru. Dá se říct, že to laserové záření samozřejmě jakoby ne tak kvalitní, jako třeba z plynových nebo pevnolátkových laserů, ale má vlastnosti laseru. Samozřejmě takhle, protože je zapotřebí mít vysoce kvalitní svazek elektronový a ten neuděláte v kruhovém urychlovači, tak právě tady ty free electron lasery běží na lineárních urychlovačích, třeba tady v Japonsku, Kalifornii, LCLS, v Německu, evropský projekt XFEL. Ty urychlovače jsou dlouhý kilometry a jsou to velice, velice nákladné projekty. Mimochodem, teďkon tady u nás na ELI je projekt urychlování elektronů v kapiláře, kdy vlastně místo tady toho vysoce nákladného obrovského urychlovače my střelíme velmi intenzivním laserem do výboje v kapiláře a procesem nelineárním se vlastně jakoby ty elektrony dokážou urychlit na rychlosti podobné tady v těch urychlovačích. Je to teda zatím výzkum, zatím ještě jakoby nejsou výsledky reální, ale třeba vím, že na univerzitě v Berkeley dokázali urychlit částice jako na 4,5 gigaelektronvoltů. Dalším zdrojem rentgenu je vysokoteplotní plazma, který vyzařuje teda stejně jako černé těleso, pokud plazma je velice hustý. Pokud je řidší, převládá červené spektrum a samozřejmě můžeme najít i brzné záření v plazmatu. Takhle vypadá třeba typický spektrum, černé záření a tady třeba brzné záření, ve kterém ještě vystupují ty píky těch čar. Stejně jako si můžeme podívat tady na alfa hranu argonu nebo mědi. Tu plazmu můžeme vyrábět třeba elektrickým výbojem. Zatím nejintenzivnějším zdrojem rentgenu je zařízení Z-Machine, který využívá výboj, který je řádu megaampérů a ten výboj je rychlej několik desítek nanosekund a je vedený sérií tenkých drátků. Vznikne tam vlastně plazma, obrovský magnetický pole toho výboje, který pak smrští ten sloupec z toho plazmatu. To je takzvaný Z-pinch efekt. A takhle se dá vytvořit plazma, který má 2 miliardy stupňů Celsia třeba. Já myslím, že rekord teďkon právě tady v tom Z-machine je 3,5 miliardy stupňů Celsia. A tlaky v tom plazmatu jsou třeba v řádově desítky gigapaskalů. Takhle jde udělat zdroj, který má řádově 100 terawattů výkon v rentgenech. Samozřejmě můžeme třeba střelit do něčeho laserem. Když střelíme do terče laserem, vytvoříme plazmu, pokud laser je dostatečně intenzivní a ta plazma sama o sobě vyzařuje. Pokud si dáme s tím trošku větší práci, napočítáme tu interakci laseru s tím terčem, můžeme dosáhnout podmínek, kdy vlastně dochází k zesílené spontánní emisi, což je proces, vlastně vytváření koherentního světla. Je to zase opět exponenciální zesilování záření po délce, po ose výboje. Takže můžeme vytvořit vlastně jakoby i rentgenový laser, anebo třeba můžeme vytvářet vysoké harmonické frekvence od laseru. Co se týče generace vysokých harmonických, většinou se nechá interagovat nějaký lineárně polarizovaný, velice intenzivní laserový impuls.
s plynem, buď to tady z nějaký trysky nebo z plynový cely. A velice zjednodušeně vlastně to elektrické pole toho laseru má takové hodnoty, že dokáže elektron vytrhnout, svým polem dokáže vytrhnout elektron z atomového obalu. Tím elektrickým polem toho laseru se dále ten elektron urychlí od toho atomu a pak se urychlí zpátky k tomu atomu a rekombinuje s tím atomem. Takže během té rekombinace se pak vyzáří foton, který je násobkem jakoby frekvence toho budícího laseru. Třeba když se podíváme na běžný vysoce intenzivní lasery, které mají třeba desítky femtosekund, ty pracují na vlnové délce většinou 800 nanometrů. Při rychlosti šíření světla nějakých 300 000 km za sekundu je perioda toho kmitu 2,7 femtosekundy. Kratší impuls prostě se ani teoreticky nedá vyrobit i na té vlnové délce. Ale pokud teda generujeme ty vysoké harmonické, tak vlastně já to ukážu tady na obrázku. Tady to černý je časový průběh intenzity těch vysokých harmonických. A jsou svázány vždycky s tím elektrickým polem toho budícího laseru. Takže my, když dokážeme právě zkrátit dobu toho budícího laseru na několik vlnových délek, můžeme vytvořit vlastně velice krátký impuls těch vysokých harmonických, které vlastně jsou i pod femtosekundu. Jsou to řádově desítky, stovky a to sekund. A je to právě dáno i tím, že ty vysoké harmonické mají daleko menší vlnovou délku, takže můžeme generovat kratší pulzy. Jenom pro porovnání, perioda elektronu na Bohrově orbitalu je zhruba 152 atosekund. A doba vibrací molekuly vodíku je 8 femtosekund. Na časové škále, když porovnáme třeba jednu sekundu a řekněme třeba 100 atosekund, tak je to vlastně stejný počet řádů jako od jedné sekundy a stáří vesmíru. Takže takhle krátké impulzy dokážeme generovat. Abych tady přednášku ukončil.